To, že Kalin má fakt prazvláštní vkus a už je v tom Golden Hillsu ready, jo, takže já tady prostě jsem na tom jejím účtu. Počkej, čekej, čekej, tak jdeme hledat, jdeme hledat, jdeme hledat. Tady. Jo, to je ona. Taková zruda. Jo, jo, jinak tady kámo. Je mých, jo, kdybyste nevěděli, jsem na Karin účtě. Kámo, hel, hel. Fak ještě někdo dělá takovýhle sety. Jakože Karin, to je docela hezký set, ale ty dredy a ty brejle k tomu je to příšerný. Jo, to tam pokrouká právě. Já když Karin sundám ty brejle, jak to bude lepší? Jo, o mnoho je to lepší. Že jo. Jo, promiň Karin, ale ty brejle nebudu mít. Tak třeba něco hele natáčela, jako. To se jí takhle nemůžeme urážet. Jo, no. Ne, tak hele, dneska tady nakupovačka, tady s Alexis, tak já se chci zeptat teda. Já mám teda domluveno s Karin, jakýho koně jí mám koupit, ale tak jak to bude s váma? No, já budu si tady táplá na kupán Barbaryho. Já taky, asi všichni ne, jako. Takže to bude nakupovačka takových Barbary. Co, já nevím proč, ale mně přijde Karin uchylná na hnědý koně. Asi ne, já zabila, kdybych jí koupila bílýho. Takže já jí musím koupit to, co chce, ona je prostě uchylná hnědý koně. Jakože Karin má dobrý sety, jako já bych taky dokázala tvořit takový, ale mě štve, že ty trička a to mají malý staty a ten kuň pak jezdí strašně pomalu. Hele, Karin je východec. Prosím, jakože k tomu Karininýmu by se hodilo nějaký danger úchyl, nebo něco takového, protože ten kuň mě přijde takovej, já nevím proč, ale mi přijde takový strašně divnej, takový úplně mimoň. Mně se ten kuň vůbec nelíbí, bude takový divný. Karin, teď to neměla být urážka, že seš mimoň, ale tvý koně jsou mimoni. Prostě. Ale to je prostě ten hnědý. Ale on má úplně takovou tu zářivou hřívu a pak prostě takový úplně tmavý kuň. Nevím. Jo, tak já to kupuju už, Karin. Já taky. 3, oh, yeah. 2, 1, yeah. Já už mám. Nech se to vezá. Aspoň oh, Karin jsem to odpočítala, aby to měla záznamované. Ale musí být ráda za to, co je, má smůlu. Zřídka, rychle stáje, rychle ale stáje. Ale já nevím, kde má Karin stáje, tak to zjistíme. Golden Hills. Zjistíme. Myslím, že Golden Hills. No já právě nevím, já jsem dala Kalifornii. Jo, má je tady. Mohla rovnou lézt do té stáje. Hele, okay. Já vás pozvu, jo. Vrátila tak. Se velmi brzo. My jsme si ty koně koupili, nebo aspoň mi jich koupila Karin. Počkej, ale kde ho má? Ona má, počkej, jak to vypadá tady? Můj nebezpečný karamel. Ona má obsazenou stáj už, Karin, no. Jednoho, já jí budu muset dát jednoho pryč. Uzistku, to je! Andem, to je co za jméno. Dám jí pryč základa, to bude mít smůlu. Far kraje. Rybzak. Narvu jí tam toho honeymoona. Kdo se roztejká? Oho, ten návod je úžasný. Počkej, co to má ta Karin na sobě, to zjistíme. Georgios Winterhat, jo, žádný staty. Tričko dobrý staty, sukně taky. Rukavice, žádný staty, boty ujdou. Tady se to... Karin, já tě zabiju. Tady to je hrozný bordel tady. V tom inventáři a já nevím, co tomu ponímám. To musím jsme i Můj Marvary je Danger Darling, takže... Tak. Tak to je ještě lepší ten set. Já má ten Danger Caramel, prostě nebezpečný karamel, ano, na ně musíte dávat bacha všichni. Lalalala. Co se to dovoluje? Počkejte, půjdeme všichni spolu. Pojďte vedle sebe. Pojďte vedle sebe a půjdeme všichni spolu. Pojď Violet, taky můžeš s námi. Okej, na jakou stranu? Doprava. OK. 3, 2, 1, teď. La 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 la. Komlínsky. La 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 la. Ještě, kdo to přijel? Koní Balbo. La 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 la. Já počkej, jdeme ještě dál. Počkej, ještě na druhou. La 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 la. Takový balet tady. La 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 la.
My jich dostaneš jedničku z hudebky. Jo. Jo, ty umíš nejlépe zpívat, si říkám. Mhm. Ano. Ují. Lalalalalalala. Zase žeruš hranolky a jsou solený jako jeho svině. Ty tady žeruš... Já jsem ti solidně rozuměl, že tady žereš hraloky. Hraloky taky žeru, ale spíš hraloky. Karin je nahnědou totálně, to vidím. I podle pleti. To je z urážky. Kámo. A teď by tě Karas úplně nejvíc sežral, ty vole. No, to se žere i tak, hele, to nemá cenu, jako. To nemá cenu skrývat. Neboli, hej, kakao plus kivy. Jo. Miluji kivy a kakao. Nejlepší pokolka dne. Vyzkoušej toto nyní a co nejdřív, laskavě. Ano. Prostě úplně nejlepší snídaně, jako můžete ochutnat. Ano, s kakaem, ano, kaka. Hele, když nebude jezdit na tadyto Marvárově, tak řekneme, že to je mimoň. Jo, je to mimoň, ale řekněte, že ne, ještě jak jsem mu dala trošku nažloutlej ten set a on jak má tu divnou hříbu, on je prostě mimoň. To tady musím udělat nějaký překvapení. A jo, to, bude, až to bude stříhat, tyjo, chudák. My, prosím. No! Co si o no. Karin budou se teda myslet? Nevím, ale teď jsme oficiálně mimo ní. Kámo, já si chtěl říct už Karin, my. Ty. Ty s těma... I brejle! I brejle! Jo, úplně, au, shit! A je fakt jedný, já ty brejle prostě potřebuju. Oh. Bacha, jdu. Zase rozdružuje. Ty, co jsi zauchyla? Je tak moc dobrá, hele. Já taky chci být takovouhle. Jo. Úplně hezký trenky, úplně mega. A my tady úplně zborou, že co ty rozmékáme nad tím? Má i to radioaktivní kuň, má každý oko jiný. Cože, jaký? No, ten tvůj. Má ten... On je zmutovaný! Co jsi provedli v té laborce? Trošku nepovedli jak... Počkej, on má jedno hnědý, co vidím. On má jedno... Už vím, že toho koně si koupím jako další. Ano, takže bolo. Jo, on je... Aaaa, mutace! Prej, jdeme rychle, vem tady. Máme jdem se tady mutovat společně. Tady ten Karinínej je jako jediný úplně kašička, úplně gulášovka zkažená. Jo, prostě... Jo, jsem s tím, promiň, s tím, že tam je lepší, víš. Já tě nechci urážet, ale seš prostě divnej. Seš jako pizza, na kterou narvali zkaženou krevetu. Kámo, tak... Až se to tak Karin uvědomí, že? Ježiši! Nevíš, co? Hele, musím udělat... Ale zkažená kremeta, no dobrý. Hele, musím zase udělat sraz, jako jsme udělali pro Dino, teď ale pro Karin. Jo. Ano. Za špininou, nebo jak jsem to říkala. Za co se já nevím. Prošla kremeta zkažená. Chudá Karin! Plesnivá! Nemá si kupovat takovýhle koně. Její no, připečená. Trošku propečenější, ne? Jo, propečená pizza, taková to úplně spálená z té pece. Aby to zamaskovali, tak tam dali tu rezavou hřívu. To je ta zkažená kreveta, úplně zrezivěla, hnusná foj. Takhle z ní teče ten rybí olej. No to asi má jedno oko jiný. A ten rybí olej je to bílý, jo? No, to je ten rybí olej, no. Já bych si něco bílého představovala trošku pod něčím jiným, jo? Ale to tady radši nebudu zmiňovat. Že tam dáme nos, to fakt vypadá jak nějakej úchyl! já to vyfotím a pošlu to Karin. Tak a ta Karin úplně, že sakra, pomocte mi, koho jsem to svěřila na nakupovat. Kdo tam grcá? Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, mimo ně. Mimo Bořku. Hele, Bořku, oprav toho koně.
Znám nebo ti te teda... bočka, ale... mě nespraví, tak rada, znám te bočka, ale... mimo Boro, mě. Já, Boro, už si uklidni tu tyru, ona ti bere to náhradí, sakra, chápeš? Nikoně se tváří normálně, ten Borušky spí, ten Alexis je v pohodě a ten můj má ty vole v oko někde za výškem. Co to do prčici je? Jako mlíko s klobáskou? Jo. jako, nevím, jestli to je dobrý, nebo jako... Ten kůň tady žere dlaždičku, ale tak v pohodě. No tak jako to je mimo, že jo, si nic nenadělá. Nečum na mě, nečum na mě, nečum na mě. Ajaj, počkej, co se to stalo? Já vidím jenom svý brýle. Nějaký brýle. Jo, to se pamatuje jak dříve. Brýlí, ale já nevím, co mám dělat, jakože, počkej. Kam já se pamatuju jak dříve, jak na mapě. Dítě? Já se ještě pamatuju, jak dříve nebyl žádný, jakože tady ten, jakože jsme si mohli dát toho Wilhorse, tak tady to ještě dříve neexistilo. Co? Tak jak si každý mazal data. Já to se aby měl toho Wilhorse. Já jsem na souřadnicích minus 65 milionů, což je to? Minus 70, ale počkej, já Karin radši portnu, nebo dostane ještě ban, tyjo, kvůli mě. Že jsem se tyjo vyzla po schodech. I am at Michelle's. Nevím, Kary. Prostě vymoň, no. Tak čekaj, jdu na story, čekaj, jdu to na story, že tady je Karin. Zatím podle mě nikdo neví, že je tam.